Ahoj, dobrý den. Přiznám se, že před tolika lidma jsem ještě nemluvil, tak budu hledat nějaký zpřízněný oči v publiku, abych se na ně mohl upnout. Tak, já se jmenuji Pavel Ovesný, spousta lidí si myslí, že už díky svému jménu jsem byl pro to téma určen, ale není to tak, pocházím vlastně z rodiny, kdy všichni moji předci byli vlastně zemědělci a můj táta choval zvířata a já jsem se vlastně dostal k veganství tak, že jsem v určitou chvíli mi začalo prostě vadit, nebo měl jsem pocit, že prostě údělem venkovského kluka bude prostě ty zvířata, ne aby vlastně vyrostly, ale pak je zabít a vykuchat a to mi vždycky vadilo. Ale takovým tím impulzem pro mě, proč jsem se stal veganem, i když jsem do té doby vlastně jako miloval maso, i když to bylo vlastně pokrytectví, tak byly nějaký záběry týrání zvířat a nebyl to paradoxně hospodářský zvířata, ale byl to pes. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že prostě některé zvířata máme na mazlení a některé máme prostě na to, že to jsou vlastně jenom součástky na maso. Takže to byl pro mě tak velký impuls, že jsem v podstatě ze dne na den přestal jíst maso a během několika měsíců jsem potom se stal veganem. A tahle přednáška by měla být hlavně pro ty z vás, kteří jsou začínající vegani. Tak já budu rád, když zvednete ruku, abych věděl, pro koho tady konkrétně mluvím, jestli jste někdo začínající vegan. Super, já jsem se trochu bál, že tady budou sami pokročilí. Výborně, tak jo, mám poměrně málo času, budu mluvit asi docela hodně rychle, protože to, co vám tady budu říkat, tak je zredukovaný asi tak ze 3,5 hodin do hodiny, tak já doufám, že se mi to povede. Tak, pustíme se rovnou do toho, já tady mám takový jenom tahák, do kterého občas budu koukat a musím se tady synchronizovat s tímhletím zařízením. Tak, taková ta klasická otázka, s kterou se určitě vždycky setkáváte, odkud bereš bílkoviny? Já mám tu přednášku připravenou tak, že tam vždycky i trochu málo teorie, ale je to zredukované vlastně úplně na minimum toho vědět takový ty základní principy. Já jsem člověk, který není, když po mně někdo chce recepty, tak mu je většinou neřeknu. Mně jde o to, že myslím si, že je potřeba znát nějaký hlavní principy a pak už si ten člověk jídelníček a jídla může postavit sám podle svý vlastní chuti, takže i trochu tak to bude dneska tady orientovaný. Tak. Co je potřeba vědět o rostlinných bílkovinách, nebo o bílkovinách obecně? Máme tady nějakých 8 esenciálních aminokyselin, asi víte, že bílkoviny se skládají z aminokyselin a je 8 esenciálních, to znamená takový, který naše tělo potřebuje přijmout z jídla. Takové dva hlavní zdroje vlastně ve veganské stravě, tak jsou luštěniny a bílkoviny a každý vlastně z těchto zdrojů má jednu tu aminokyselinu v poměrně malém množství, takže právě proto je dobrý je kombinovat dohromady. Už když se podíváte na jídla vlastně různých kuchyní na světě, když se podíváte do Indie, tak tam mají prostě třeba čočku z rýží. Když se podíváte do Mexika, tak tam mají fazole s kukuřicí. Když se podíváte na to, jak jedli naši předci, tak tam měli třeba mimo jiné hrách s kroupama. Vždycky jsou tam vlastně ty kombinace nějak přirozeně zastoupený a ty lidi to možná ještě tenkrát vůbec netušili, tady ty věci, které víme dneska. Takže to bylo pro ně nějakým způsobem přirozené. Tak postoupíme dál. Co se týče luštěnin, tak jenom asi krátce mám tady nějak jakoby zastoupené, tak řeknu nějaký třeba fígly, který já využívám. Mungofazolky jsou úplně skvělý na klíčení, budu se klíčení za chviličku ještě věnovat trošku detailnějc. Potom, co se týče třeba, já úplně zbožňuji červený fazole, tak většinou prostě základní trik, který dělám, hodím na pánvičku orestovat cuketu, hodím na to ty fazole, dám na to prostě nějaký pálivý koření, třeba trochu kukuřice a máte prostě během 5-10 minut, pokud máte ty fazole třeba už uvařený dopředu, tak máte jakoby jídlo, který je prostě super. Jo. Co se týče čočky, třeba červená, ta je tam úplně nahoře v rohu, tak tu asi znáte, třeba fígl, který já používám, asi víte, že červená čočka není potřeba vlastně ji namáčet a je poměrně rychle hotová. Tak jednu z věcí, kterou využívám vlastně tady tenhle princip, že nechám ty věci v té červené čočce vařit. Jo, to znamená, hodím třeba nějaký indický koření, jen tak prostě na olej, šupnu do toho tu červenou čočku a vím, že za půl hodiny z toho budu mít prostě takovou hustou kaši, takže třeba za 10 minut toho vaření do toho dám brambory, za 15 minut do toho dám prostě květák, pak do toho dám třeba stonky z brokolice, který některý lidi pro mě nepochopitelně vyhazujou. A já třeba mám rád mrkev jenom takovou skřehlou, tak jim tam dávám prohřát jenom třeba poslední 2-3 minuty, za půl hodiny to vypnete, i když máte teda trochu zkušenosti, tak je všechno akorát, to, v čem se to vařilo, tak vám to jídlo vlastně krásně ochutí a máte takový jako hutný jídlo. Když jsem ho vařil, tak všichni tím, že to vypadá vlastně tak trošku jako vodnatě, tak si vždycky nandali a málo kdo to sněd dokonce, protože po půl snězený půl misky už byly vlastně najedený, protože to opravdu jako svádí k tomu, že je to vodnatý, ale přitom je to jako neuvěřitelně hutné jídlo. Jo, okoukal jsem to od Hare Krišnáků, já vlastně jsem takový jako hodně intuitivní kuchař, takže jak jsem říkal, moc nemám rád recepty, vždycky vlastně něco ochutnám a zkusím si tak nějak jako sám odvodit, jak ty věci udělat. A jo, samozřejmě teď jsem měl určitou schůzku s jednou mojí novou klientkou, a tam mi říkala, no ale tohle nemá každý takovouhle vlastnost, jo? To možná máte takovýhle jako nějaký poslání, ale ne každý takhle umí vařit. Jo? Nicméně určitě doporučuji prostě experimentovat, když vařím třeba jenom sám pro sebe, tak jakoby se nebojím skloubit různé věci dohromady. Například tady klasický třeba žlutý hrách, tak ho neudělat prostě každý většinou z něj přirozeně dělá nějakou hrachovou kaši. Já jsem to hodil třeba s tajskou karipastou, s kokosovým mlíkem, udělal jsem takhle jako exoticky. Dá se všechno udělat jako hodně různýma možnýma způsobama. Tak, luštěny asi poslední věc. Vlastně mám tady cizrnu, tak asi víte, cizrna je super v tom, že se dá udělat na slano i na sladko. Teďka jsem objevil před nedávnem článek o takzvané aquafabie, což je vlastně to, že využijete, když vaříte luštěniny, tak vlastně, když vemete tu vodu, v které se to vařilo, necháte ji třeba ještě trošku provařit, tak ona zhoustne a dá se to hodně používat jako vlastně náhrada vaječných bílků. Dá se z toho vyšlehat sníh, když to dáte s něčím sladkým. Stejně tak cizrnu můžete třeba rozmixovat jenom prostě s datlema namočenýma a máte z toho takovou jako skvělou prostě chalvu. Takže nebát se toho, někdy jsou ty kombinace, samozřejmě není to jako úplně ideální, je to takový ten klasický problém, proč spousta lidí luštěniny nejí, a to je nadýmavost, která je dost často způsobená tím, že vlastně jsou tam neúplně šikovné kombinace těch potravin a něco se natráví rychlejc a něco pomalejc a pak vám to většinou v žaludku kvasí. Tak je takový problém. Tak, častý dotaz bývá, jak to udělat teda s luštěninama, aby pokud možno nenadýmali, nebo aby nenadýmali aspoň tolik, tak základní věc je samozřejmě namočit to, ideálně vlastně tu vodu třeba několikrát vylít a i během toho vaření, pokud teda nebudete vyrábět to, co jsem vám před chvílí poradil, tak vlastně odebírat tu vodu, dávat do toho čistou. U třeba cizrny se vyplatí, když ji vezmete do ruky, před tím vařením a trochu to promnete, dostanete z toho ty slupky, když na to nalijete vodu, tak ty slupky jsou lehký, jak vám většinou vyplavou nahoru, tak je můžete odstranit, tím zase prostě většina těch nadýmavých látek je jakoby v těch slupkách. Takže to jsou další fígly. Potom, když to vaříte, je do toho dobrý přidat prostě koření, saturejku, tymián, kmín, mořský řasy, a tím máte zase prostě, tam dojde k tomu, že je to potom trochu třeba míň nadýmavý. No, na druhou stranu, když si vaříte třeba, já nevím, dobrou čočku nebo čočkovou polívku, tak prostě když tu vodu vylijete a necháte si s tou udělat tu polívku, tak nebude mít žádnou chuť. Jo? Prostě je to někde kompromis mezi tím, prostě jestli to má chutnat, anebo prostě budete mít nějaké společenské problémy. Jenom ještě jeden takový technický dotaz. Já to v rychlosti všechno odpovídám. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak si je prosím vás nechejte nakonec. Potom bude prostor a rád je zodpovím. Tak, co se týče obilovin, dneska je takovým jako velkým, u spousty lidí takovým jako velkým strašákem lepek. Já tady teda lepek budu doporučovat třeba ve formě seitanů. Ta moje zkušenost je taková, že když mi to jako primárně nevadí, já mám třeba na svém těle vyzkoušeno, že prostě sojový maso trávím třeba mnohem hůř, než když si udělám třeba, nevím, guláš ze seitanů. Takže myslím si, že je dobrý se dívat, každý jsme prostě nějakým způsobem individuální, je dobrý se dívat, jak mi ty věci vyhovujou nebo nevyhovujou. Ale chtěl jsem tady mluvit spíš o pár surovinách, které třeba nejsou úplně běžný, protože problematický je a myslím si, že to částečně problém toho, proč jsou tady některé potravinové alergie, je toho, že když se podíváte na klasický jídlo třeba jako v supermarketech, tak tam máte většinou soju, kukuřici a pšenici. Vlastně jakoby ta diverzita těch druhů se hrozně zredukovala jenom na několik málo potravin. A to je dost problematické. Takže naopak myslím si, že většina lidí, kteří se potom dostanou k vegetariánství, k veganství, tak se snaží zase tím, že vlastně mají určitý zdroje omezený, nemůžou je jíst, tak se snaží hledat nový a zjistí najednou, že tady ta paleta zase naopak jako velice široká. Takže určitě doporučuji, kromě takových těch klasických, vyzkoušet třeba bezpluchý oves, to je trošku můj příbuzný, bezpluchý oves, bezpluchýmu ovsu se říká vlastně evropská ryže. Výhoda vlastně bezpluchý znamená, že nemá takový ty slupky, takže ho můžete vlastně jenom zalít vodou, nechat nabobtnat a uvařit třeba podobně jako kroupy. Potom samozřejmě klasická pohanka. Pohanka je super v tom, že když ji přes noc namočíte, tak vám dojde, taky třeba nemusíte vařit. Dá se taky naklíčit. Pohanka má třeba tu výhodu, je nevýhodu malinko, že vlastně když se namočí, tak pouští takovou trošku jako slizovitou hmotu. Jo, to je zase výhodný na to, když potřebujete něco slepit dohromady, když potřebujete mít něco takového hutnějšího nebo kašovitého, tak je to prima, dělal jsem například pohankovou sekanou. Jo, tam to docela dobře drží, když do toho dáte trochu třeba lněných semínek, nastrováte do toho třeba trochu tofu, hodně česneku, já teda miluju česnek, a necháte to zapíst, tak to bude zase krásně držet formu. Takže pohanku určitě doporučuji, nešikovná je právě z toho důvodu na klíčení, pokud budete používat systém, který děláme, a takový jako hodně punkovej, tak se docela špatně proplachuje. Tak. Další takovou potravinou, která byla v našem jídelníčku dřív, když jsem se bavil třeba s mojí babičkou, jak jsem říkal, taky pochází ze zemědělské rodiny, tak ty prostě pohanku, proso a podobné věci úplně běžně prostě pěstovali. Jo? Dneska je to taková jako alternativa, ale tenkrát to bylo úplně běžný. Tak je to právě. Z prosa se dělají jáhly, které jsou taky jako super v tom, že můžete udělat na sladko i na slano. Třeba v makrobiotické kuchyni se hodně používají jakoby sladký jáhly, dělají se z toho různý jáhelníky, ona se taky umí udělat takovou jako pěknou, pevnou formu, když to stačí do toho hodit třeba nějaký sladký sušený ovoce a nějak to spojit jakoby dohromady a třeba zapít a je to jakoby šikovný. O jáhlech se říká, že i když jsou ve vařeném stavu, tak jsou zásadotvorné, což je jako skvělý pro naše tělo. Asi možná jste slyšeli o teorii kyselinotvorné a zásadotvorné stravy. Naše krev je mírně zásadotvorná, takže my vlastně potřebujeme ideálně přijímat potraviny, které jsou spíš zásadotvorné, jinak si to naše tělo vlastně musí nějakým způsobem balancovat a je to dost často na úkor vlastně minerálu, který potom musíme přijímat stravou a který nám potenciálně můžou chybět. Tak, dneska jsou hodně populární dvě potraviny, kterým se říká potraviny Aztéků a Inků. Je to quinoa a amarant. Kdo ještě jste to neslyšeli, tak quinoa se píše quinoa. Vlastně obě dvě jsou zajímavé mimo jiné v tom, že vlastně mají kompletní to aminokyselinové spektrum. To znamená, už je nemusíte v podstatě jako s něčím kombinovat. Když si uděláte takovouhle kaši, tak prostě máte vyhráno. Problematický u quinoji je hlavně její cena, protože vlastně nějakého čtvrtkila stojí tak 80 až 100 korun, což není zrovna málo. Amarant je výrazně levnější, ale není zas tak chuťově dobrý. Amarant se dokonce pěstuje i u nás, ale jako okrasná rostlina, jmenuje se to laskavec a kdo to má normálně na zahrádce, jsou takový jako fialový ocásky. Trošku jako nevýhodou těchto potravin je to, že se tak jako trochu rozblempcnou, takže jsou lepší trochu do kaší, když s nich budete dělat něco à la risotto, tak to většinou bude takový trochu kašovitý, což na jídlo nevadí, ale pokud máte nějaký foodblog a chcete to tam vyfotit a pochlubit se s tím na Facebooku, tak to většinou bude vypadat úplně dobře. Tak, pokročíme trochu dál. Ořechy a semínka jsou dalším skvělým zdrojem bílkovin, ale zároveň je to samozřejmě zdroj tuku a tím pádem je z toho relativně dost energie, takže není vždycky úplně dobrý se těma oříškama předspávat, i když jsou zdravé. Malinko budu povídat ještě o tucích za chviličku a prostě představím tam nějaký principy, ale teďka se tady chci zmínit nebo chvilku povídat právě o tom klíčení a namáčení. Co se týče namáčení, abych vás rád trochu vtáhnul do hry, ale bojím se, že bych potom tady nestíhal časově, takže ty věci tak trošku jako řeknu bez ptání. Proč se vlastně oříšky a semínka namáčejí, tak je z toho důvodu, že vlastně jsou tam tzv. Inhibitory klíčení, které způsobují to, že vlastně vy to nevyužijete dokonale. Jo? Někdy, když potom jdete ráno na záchod a tak vidíte to, co jste snědli ještě jednou, jako, jak já říkám panensky, neposkorněno. Problematicky je to právě z toho důvodu, pokud jíte nějaké potraviny jako v syrovém stavu a vlastně nedošlo tam k tomu namáčení, pořádně se to nerozkousali, tak si s tím dost často ten žaludek a trávící trakt neumí poradit. Takže je dobrý to namočit, prostě stačí na to trochu myslet, jo, nestojí to tolik času, když si chcete udělat něco třeba ke snídani, tak prostě večer si to akorát dáte, zalijete do misky. Tu vodu je dobrý vylít, protože dost často ty inhibitory bývají v té vodě, takže i když už to natrávíte asi trochu líp, tak je prostě dobrý dostat to pryč. Když to už máte namočený, tak to potom můžete nechat vyklíčit. Jak jsem říkal, používám takový hodně punkový způsob, v podstatě vám na to stačí klasická sklenice, 7 zavařovací a ten princip je takový, že do zhruba 1/4 dáte ty suchý semínka, zalijete to vodou, necháte to přes noc, zhruba takových 12 hodin, aby to pěkně nabopnalo. Viděl jsem jako různé tabulky, kde se píše, jako, že na tohle semínko je dobrý prostě 6 hodin a na tohle 8 hodin. Jo. Myslím si, že to tak úplně jako není potřeba zas až tak moc hlídat. A principiálně je to tak, že já mám vedle těch skleniček, které mám takhle vyskládaný prostě na kuchyňský lince několik, tak ráno prostě přijdu, mám velký cedník, na to přiklopím, otočím to a prostě vyliju tu vodu a 2x, 3x za den to vypláchnu. Jo, je lepší, když je to třeba trochu v chladnu, teda ne v chladnu, ale trošku v temnu, oni se pak ty klíčky jako rychleji vytahují. Naopak, jak jsem zmínil, chladno tomu nesvědčí, protože pochopitelně proto neklíčí nic v zimě, ale až na jaře, takže teplo to naopak potřebuje. Co se týče mých zkušeností s klíčením, tak já už doporučuji právě tadyhle mungo klíčky. Jenom se zeptám, kdo klíčíte doma? Jo, super, tak vidím, že těch lidí je spousta. Který mám vyzkoušený, jakože jsou takový klíčení pro začátečníky. Nevýhodou je, že i když mám vždycky jako v biokvalitě, tak stejně tam vždycky tak jeden a dvě zrnička zůstanou prostě nevyklíčený a když do toho pak člověk kousne, tak to není moc ono, takže figl, který na to používám je, že takhle za ty klíčky chytnu, takhle to trochu zatřepu, nebo to přehodím do druhé misky a ono to většinou jako tak hezky cinkne, když to dáte na keramický talíř. Jinak se mi hodně osvědčila na klíčení klasická česká hnědá čočka, která klíčí taky jako bezvadně. Jak jsem říkal, pohanka je docela prima, problematický je, že vytváří ten sliz, takže pak už jsou na to třeba lepší nějaký ty misky nakličovací, protože tady, když používáte ten můj punkový princip jako s tou skleničkou, tak vám většinou trošku toho slizu jako zůstane dole, nebo je potřeba to propláchnout několikrát, jinak to má tendenci plesnivět. Docela šikovný na klíčení jsou třeba slunečnicový semínka, u těch ale bývá právě problém, že jak je tam kromě toho vlastně ty černé slupky, tak je tam potom ještě taková tenká blanka a ta většinou, když zůstane mezi těma klíčkama, tak většinou to je zdrojem nějakých patogenů a pak to začne trochu plesnivět. Takže s těma nemám úplně dobrou zkušenost, ale je to třeba taky dobrý zdroj. Jo. Naopak, jako s čím mám velice, jako, nebo spíš horší zkušenosti, tak jsou ty velký zrníčka. Zkoušel jsem několikrát cizrnu, tam je pak třeba dobrý jenom ten klíček, ale vlastně ten spodek, to původní zrníčko je většinou takový jako hodně vysušený. A měl jsem pocit, že po tomto trávení, jakože mému tělu to jako nedělalo úplně dobře, takže jsem o to odprostil. Stejně tak i vlastně jako trochu příbuznej, tady těch mungofazolek, ty červený větší adzuky, tak ty jsem zkoušel a taky to nebylo úplně ono. Ale jak říkám, je to jenom moje zkušenost, můžete to mít třeba trošku nějakým způsobem jinak a vyzkoušet si to. Tak rostlinná mlíka, tam vlastně zase trochu podobný princip, namočíte to přes noc, Namočíte to jednak z toho důvodu, že tam vlastně nastartujete život, druhá věc, která tomu potom jakoby napomůže, do vody se dostanou ty inhibitory, který prostě vylijete, tím pádem vám se to zase bude líp trávit. A třetí věc, většinou to dost napomáhá tomu, když to potom mixujete. Jo, princip výroby rostlinného mléka je takový, že vezmeme, řekněme, 100 gramů prostě nějakého suchého obiloviny nebo semínka, namočíme ho přes noc a ráno to rozmixujeme a přecedíme. Přecedíme teda hlavně záleží na tom, z čeho to děláte a jaký využití z toho chcete mít. Jo, pokud to budete dělat z neloupaných mandlí a chcete si to dát třeba jakoby do mysli, tak je to v pohodě, to asi stačí jenom tím, že to jako rozmixujete a zalijete to. Pokud si to budete dělat třeba z konopných neloupaných semínek, tak ty mají většinou tvrdou slupku. Potkal už jsem pár jedinců, kteří jsou schopní to sníst, ale já teda mezi ně rozhodně nepatřím, takže většinou to končí na kompostu. Takže to jsou takový základní principy. Návodů, jak vyrobit rostlinné mléko, je spousta, ale skoro nikde jsem nenašel tu věc, že je dobrý zkombinovat dva druhy vlastně dohromady. Jo, většinou vezmete prostě něco, co je jakoby víc tučný s tou obilovinou a většinou máte potom lepší konzistenci, protože když je v tom tuk je nositelem chuti, proto nám tučné věci tolik chutnají. Tak je dobrý to zkombinovat dohromady. Jo, dělám si třeba úplně jednoduchou rostlinnou smetanu, která fakt stojí pár korun a je hotová skoro hned. Vemu ovesné vločky, strouhaný kokos, doporučuji nějaký dobrý kokos, protože některý strouhaný kokosy to je fakt jako úplně vysušený, není v tom žádný tuk a je to tak jako dobrý, tak jako na vysypávání chodníčku, ale doporučuji si najít nějakou dobrou značku strouhaného kokosu, zaliju to prostě třeba horkou vodou, nechám to 15 minut, jenom prostě, aby to trošku nabopnalo, rozmixuju to a rovnou prostě, když si dělám třeba veganský segeďák, který mám změřeno, že mám za 12 minut hotový, když ho dělám z tempehu a to jenom díky tomu, že těch 6 minut z toho trvá, než se udělá ta cibulka hezky jakoby dohnědá, tak to vlastně no, takhle na to naliju, trošku to jakoby promíchnu a prostě ten segeďák je za chvilku hotovej. Díky tomu, že to vlastně z těch ovesných vloček, tak je tam zároveň trochu škrobu a ten to jako právě krásně jako zhousne, takže ta smetana je opravdu hodně hustá. Stejným principem můžete udělat skvělou žampionovou polívku prostě za 10 minut, jenom je dáte orestovat, dáte na to třeba nějaký kmín, trošku pepře a prostě podlijete to vodou, zalijete to touhletou smetanou, máte prostě suprovou polívku a trvá to jenom 10 minut. Tak, přemýšlím ještě, z čeho teda ty rostlinné mléka děláte. Já teda dělám hodně z konopných semínek, protože mám jako konopí, si myslím, že jako velice zdravá potravina a protože z těch neloupaných semínek se v podstatě nic moc jiného dělat nedá. Jinak třeba osobně příliš naopak jako nevyužívám sojový mléko a ten hlavní důvod je takový, že relativně jim dost sojových produktů a myslím si, že není moc dobrý prostě přijímat cokoliv ve velkém množství, takže už z toho důvodu se snažím naopak sojovému mléku vyhnout. Jinak samozřejmě nějaký mandlový mléko, ono potom taky záleží, dost lidí říká, že prostě ty tetrapakový mlíka jsou drahý. Jo, je to pravda, ale taky potřeba se podívat, kolik stojí rýžový mlíko a kolik stojí třeba, nevím, mandlový mlíko, protože když vemete, že dneska 100 gramů oříšku stojí třeba nějakých 30-40 korun a uděláte z toho ten litr mlíka, tak se prostě nemůžete divit, že to v tom obchodě jakoby stojí prostě taky podobný peníze. Jo? Ne, není pravda, jak leckdo tvrdí, že to uděláte za pár korun. Jo? Když to děláte z oříšku, který jsou prostě drahý, tak prostě to mlíko taky nebude úplně nejlevnější, ale samozřejmě to domácí je lepší, i když třeba tak úplně jako nechutná, jako ty tetrapakový, které jsou většinou trošku doslazovaný, i když to na těch obalech zas až tolik nepíšou. Tak, půjdeme dál. Teď se mi to nějak celý restartovalo, nevím, jak je to možný, anebo to mačkám na nějaký špatný místo. Tak. Ochucování, to je taková úplně největší alchymie. Já vždycky říkám, že většina lidí, kteří poprvé, když se dostanou k něčemu vegetariánskému a veganskému, tak je to prostě špatně ochucený sojový masa od člověka, který to skoro nikdy nedělal. Jo, a většinou si řeknou, ježíš, to jsou takový hrozný asketové, oni jedí tady něco, co jako vůbec nechutná. Jo, ten hlavní princip je prostě opravdu umět to ochutit. Co na ochucování používám hodně, tak je tady vlastně třeba těch pár věcí. Důležitý je nebát se s tím prostě experimentovat. Moje takový jako nejoblíbenější, co používám, tak je sojová omáčka a z toho potom vyrobený miso a zeleninový sypkej bujon. Ten zeleninový sypkej bujon používám hlavně z toho principu, že vlastně polovina je zhruba sůl, druhá polovina je nějaká mletá sušená zelenina. Jo, je to skvělý v tom, že prostě nevyužívám to jenom na ty jídla, ale když vařím rýži nebo vařím bulgur, tak vlastně do toho dávám ten sypkej zeleninový bujon, protože asi víte, že není příliš dobrý solit, takže prostě tím pádem dostanu prostě objem soli v tom jídle na polovinu a přitom to chutná často mnohem líp. Proto právě používám ten sypkej zeleninový bujon, moje nejoblíbenější značka je Vircelo od firmy Eden, ale můžete vyzkoušet nějaký jiný, který vám taky budou chutnat. Co se týče sojových omáček, pořád narážím na to, že spousta lidí vlastně třeba neví, že jsou z technologického hlediska na našem trhu dva typy sojových omáček a jedny jsou takový ty Heinz, Vitana, který potkáte v každém supermarketu a dělají se dost šíleným chemickým procesem, v kterém akorát si pamatuju, že figuruje kyselina chlorovodíková, což je pro mě osobně dost děsivý. A potom jsou tady takový ty tradiční sojové omáčky, které vlastně pocházejí původně z Japonska, a to je shoyu, kdo neznáte, tak se to z hoju z Y, a tamari s měkkým I. A to jsou vlastně dvě tradiční omáčky, které se dělají tak, že se sojové boby vezmou, přidá se k tomu fermentační činidlo a zraje to ve velkých dřevěných kádích až několik let. Rozdíl mezi nimi je takový, že v shoyu je pšenice, takže pokud si nějak hlídáte bezlepkové věci, tak je lepší se zaměřit na tamari, která je vlastně jakoby čistější. A tímhletím způsobem té vodnaté části vlastně vzniká ta sojová omáčka, zatímco ta pevná část je vlastně to miso. Miso je skvělý jako na ochucování potom, když děláte třeba nějaký pomazánky, protože tam je dobrý, že v tom není vlastně žádná voda. Když do toho nalijete tu sojovku, aby vám to ochutilo a dáte to do ledničky, jak vám ta voda prostě vystoupá nahoru, není to jako úplně ideální. Jo, třeba jedna z věcí, kterou já dělám, kdo máte rádi patifu, pomazánky, tak já si je dělám vlastně domácí, jsou trošku tučnější, takže vemu cashew oříšky, vemu uzený tofu, zhruba tak jako půl na půl váhově, cashew oříšky namočím přes noc, oni budou takový krásně jakoby smetanový, dám tyhle dvě věci do mixéru, šupnu do toho prostě 2 polívkové lžíce misa, podle toho, jestli to máte rádi slanější nebo ne. Většinou do toho dávám ještě malinko oleje, když je to dost tučný, hlavně z toho důvodu, aby se to dobře rozmixovalo, protože tím, jak je to vlastně jako suchý, tak se to tak mele jako na sucho, musíte to pořád jakoby stírat, tak to není jako úplně příjemný. A takhle máte jakoby patifu domácí. Bohužel nemůžete si ji vzít na hory, já jezdím třeba rád na hory, tam jsem rád, že si můžu vzít tady tyhle ty kelímky, protože tam nemám ledničku, ale jinak samozřejmě myslím si, že chutná zase o něco líp. Co se týče misa, je jich několik druhů, většinou se doporučuje začít těma světlejšíma a ty tmavší jsou údajně víc pro větší fanšmekry. Pokud si budete dělat klasickou misopolívku, což je většinou nějaký zeleninový vývar s mořskýma řasama, pak do toho můžete dát ještě nějaké mořské řasy, tak se vlastně dělá takový fígl, že si potom z toho vývaru dáte trošku bokem, dáte si to vlastně do hrníčku, dáte si do toho to miso a rozkvrdláte to. Jo, to miso má takovou jako zvláštní, ono hrozně drží při sobě, takže když to šupnete jenom do té celé polívky, tak ono vám vlastně se jakoby příliš do té polívky, jak bych řekl, nerozptýlí. A druhá věc, proč se tenhle princip dělá, miso by a teoreticky vlastně i sojové omáčky by ideálně neměly projít varem. Je to z toho důvodu, že při té fermentaci, kterou se to vyrábí, tak tam vlastně vzniká hrozně moc prospěšných látek a některý z nich prostě tím, že to projde varem, tak zničíte. Takže se používá ten princip takovej, že to vlastně jako dochucujete až ve chvíli, kdy to stáhnete z ohně. Tak, co se týče třeba, já se přiznám, že sojový maso příliš nejím, ale když už ho dělám, tak se s ním většinou jako hodně vymazlím. Sám jsem odposlouchal takový recept ve veganské restauraci Plevel, který jste možná slyšeli tam od místního šéfkuchaře, který říká, no tak já jsem tady to sojový maso prvně uvařil, pak jsem ho dal do pivní marinády, pak jsem ho pekl v troubě a pak jsem ho ještě napíchl s tou zeleninou jako na tu špejli, na kterou jsem to orestoval. Jo. Takže jsou tam 4 kroky, jo. Ale v podstatě podle mě, pokud jenom soví maso uvaříte, nikdy to nebude tak dobrý, jako když ho ještě jeden den strčíte do nějaký marinády. Jo. Takže já používám většinou ten princip, že když vemu soví maso, a přeliju to horkou vodou, ono tam většinou se z toho dostane prostě taková ta jako mouka, jak to není jako úplně ončo. A pak to vařím, většinou do toho dávám právě tu sojovku, z toho důvodu, že tím, jak je vodnatá, tak hodně rychle jakoby se dostane dovnitř. Pak vlastně sliju tu vodu, jo, rozhodně jsou v ní většinou ty nadýmavé látky, takže není dobrý jako s ním, už když je vám to možná líto, tak s ní cokoliv nakládat, to je dobrý dát pryč. A potom je dobrý vzít třeba takový to šťouchadlo na brambory, vymačkat z toho tu vodu, protože to je princip houby, že jo? Asi víte, jak to funguje, když máte houbu, která už je mokrá, potřebujete z ní něco vytřít, tak to nefunguje, když je suchá, tak to krásně natáhne, jo? Takže to je stejný princip potom, třeba když ochucujete i tofu, tak je dobrý ho vytáhnout z toho igelitu, jak je v tom vlastně ten vodnatý lák, je dobrý to dát třeba na dřevěný prkínko, zatěžit to něčím, aby z toho vlastně vytekla ta voda. Jo? Jinak vám to tu chuť nenasákne tak dobře, jako byste chtěli. Tak a potom, když mám tohle sojové maso, nebo když mám třeba to tofu, tak udělám nějakou marinádu. Marinády, jak jsem říkal, zbožňuju česnek, takže do toho navalím většinou dost česneku, ale ten základ je takovej, že do toho dám vždycky olej, třeba trošku sojovky a nějaký koření. Pak už hodně záleží na tom, co z toho chcete dělat. Když je to na guláš, tak do toho dám papriku, když je to potom nějaký tajský curry, tak do toho dám prostě jakoby curry. Před loni můj kamarád měl svatbu a poprosil mě, protože tam bylo mělo tam být několik vegetariánů a veganů, jestli by jsem neudělal jim tam nějaké pohoštění, normálně tam grilovali prase, přinesl mi takový jako 2 velikánský pytle z Polska sojových plátků, tak já jsem to namočil, byl jsem vlastně doma u rodičů a moje máma taková vášnivá zahrádkářka, tam měla spousty bylinek, tak jsem prostě oškubal ty bylinky, dal jsem to prostě s oleji, s trochou soli, 2 dny jsem to nechal takhle jako v lednici, zabralo to teda skoro celou tu lednici. No a ve finále to pointa byla taková, že když jsem v 11 hodin odcházel, tak z prasete byla půlka, ale sojový plátek už nebyl ani jediný. Dokonce i můj brácha, který rozhodně to tak dramaticky neprožívá, říká, člověče, já jsem to prase vůbec neuchutnal, ale těch tvých sojových plátků jsem snědl snad 6. Jo, takže je to jenom opravdu o tom nebát se, trošku jako víc si s tím pohrát. Pak, já většinou, když dělám kurzy, tak teda přinesu celý pytel těch věcí a ukazuju, tady budete muset zapojit buď trošku představivosti, nebo jestli máte něco chytrýho po ruce, zadat si to, anebo si aspoň to napsat a doma si to vygooglovat. Hodně používám třeba lahůdkový droždí. Jo, občas ke mně chodí lidi na kurz a říkají, já jsem si koupil lahůdkový droždí a nevím, co s tím mám dělat. A já říkám, já bych to mohl jíst asi tak jako po kýblech. Jo. Jedna z jako z nejlepších věcí, kterou dělám, tak je, já tomu říkám sezamezán, ale ten princip je takový, vezmete sezamový semínka, rozemelete je nebo pomelete je na takový vlastně jako prášek mouku, 2 díly sezamového semínka, 1 díl lahůdkového droždí, špetku soli, zamícháte to, máte z toho takový jako à la parmezán. Dá se to udělat ze slunečnicových semínek, dá se to udělat z nějakých oříšků, nebo můžete to různě obměňovat, je to dobrý na těstoviny, můžete si to posypat na chleba, můžete si to dát do salátu, jo, to využití je docela velký. Lahůdkový droždí je jinak úplně super na dělání takových jako à la smetanových omáček. Je potřeba do toho dát trochu víc. Jejich výhodou je to, že vlastně váže vodu, takže to zhustí. Jo. Není to tak úplný zhušťovadlo, já nevím, jako kdybyste to zahustili moukou, ale udělá to takovou, řekněme, trošku hustější konzistenci. Výhodou je, že tak, teď jsem ztratil úplně slovo, já jsem tady měl jenom nápovědu, abych si trochu uhlídal čas. Že to udělá takovou jako báječnou smetanovou chuť, takže můžete díky tomu dělat třeba i takovou ala, já nevím, sírovou omáčku, když tam dáte nějaký třeba škrob, tak to hezky zhoustne, třeba s cibulí, hezky do zlatova vysmaženou, taky prima věc. Tak, pak jsou různé takové vychytávky, jako je třeba černá sůl, což je vlastně sůl vulkanického původu, v který je jako hodně síry, takže to má takovou jako tu Má to takový ten syrovodíkový odér, tak je skvělý, když si chcete udělat třeba nějaký jako míchaný vajíčka z tofu, veganský, nebo když viděl jsem i, že se dělá třeba do avokáda, když dáte s avokádem, to smícháte, tak máte takový, jako když chcete ty vajíčka. Takže spousta takových jako vychytávek, není na to úplně tady prostor, takže já poběžím rychle dál a mám tady nějaký problém s tím, že to překlikávám až nějak moc rychle. Tak, ještě jenom v rychlosti, už jsem tady tak jako naťuk, předpokládám, že většinu těchto věcí znáte, ale jenom spíš, kdyby tady byl někdo, kdo tyhle ty alternativy nezná, tak je trochu prosvištím. Já teda rád používám slovo alternativy, nemám moc rád slovo náhražka, uznávám, že sojový maso je třeba náhražka, ale třeba tofu nebo tempeh jsou plnohodnotný potraviny, jo, to, jak říká moje kamarádka, těstoviny prostě nejsou náhražka brambor, jo, tak je to stejný princip, oni nebyli primárně vynalezený kvůli tomu, aby vlastně to maso jakoby simulovali, i když se tak jako dneska třeba využívají. Tak, jak ochutit sojový maso, už jsem tady říkal, sojový maso, jak sám jsem říkal, že ho příliš nejím a je to z toho důvodu, že už je to potravina, která je jako relativně hodně zpracovaná. Takže mám i zkušenost, že se mi neúplně dobře tráví, nicméně jednou za čas prostě trošku jako zhřeším, udělám si něco z ní, dají se z ní dělat třeba výpečky dokonce, když to hodíte do cibule, do česneku a tak 2 hodiny to pečete, pokud to teda vydržíte, my když jsme to dělali doma, tak po 1,5 hodině nám takhle kapaly sliny a museli jsme to prostě vytáhnout a sníst. Ale jak říkám, většinou tak jednou za měsíc. Co se týče tofu, tak prostě asi víte, že natural tofu bílý, který se dá použít univerzálně, pak jsou většinou ty ochucený tofu, který jsou už teda spíš určený na slanou kuchyni. Mně se moc neosvědčilo používat tofu do jídel, které jsou vařený, snad s výjimkou nějaký mesopolívky, z toho důvodu, že se většinou tak jako rozblemcne, takže ho používám spíš do nějakých jídel, které jsou restovaný. Jeden zase z takových fíglů, uzený tofu, když pokrájíte na úplně malinkatý kousíčky, fakt takový 2-3 mm a dáte to na pánev, tak máte úplně takovou jako ala slaninku. Když to zamícháte s kysaným zelím a když jste líní, tak to stačí zamíchat do těstovin, když si dáte trochu práce a uděláte si halušky, tak to bude úplně báječný a nejlepší to bude, když do toho ještě přidáte to lahůdkový droždí, jo. Tam se snoubí všechny ty chutě. A ještě úplně špicovní to bude, když do toho dáte trochu čerstvě namletýho pepře. Tak, co se týče tempehu, taková zajímavá věc, kterou jsem zjistil poměrně nedávno, že tempeh se dá vyrábět i z něčeho jiného, než je soja. Bohužel skoro nikdo to nedělá, i na celém světě. V podstatě jsem našel jednu firmu někde v Americe, viděl jsem asi jejich 15-minutový video, kde říkali, že vyházeli tuny věcí vlastně do kontejneru, protože se jim to nepovedlo. Takže ten tempeh dělá mimo jiné z toho důvodu, že z té soji to jde prostě jakoby nejlíp, ale sám jsem jedl třeba cizrnový tempeh a byl dobrý a byl jsem sám na kurzu výroby tempehu a měli jsme tam tempeh, který byl dělaný v kombinaci vlastně soja s rýží, což je jako skvělý, protože tam zase máte kompletní aminokyselinový spektrum. No, ale výroba domácí není moc snadná, já mám teda doma tu kulturu na to, díky který to potom fermentuje, ale přiznám se, že vždycky na ní zapomenu, protože jak jsem říkal, můj táta, jak chová ty zvířata, tak má doma líheň a tam je právě super, že se tam dá nastavit těch 32 stupňů, což má ten tempeh rád, ale vždycky si to zapomenu tím, že žiju v Praze, tak vždycky si zapomenu tu kulturu doma, takže se mi to ještě jako nepodařilo. Jinak vím, že některý lidi s domácí výrobou tempehu mají dobrou zkušenost, ale většina lidí prostě to potom jako skončilo v koši. Ten důvod je právě takový, že tam potřeba uhlídat hodně tu teplotu toho tempehu. Tak, na co využívám? Jak jsem říkal, veganský segeďák za 12 minut a jenom díky tomu, že dlouho trvá cibulka, prostě hodím to, počkám, až mi ta cibulka zezlátne, šupnu na to prostě ten tempeh, šupnu do toho prostě to zelí, podliju to trochu vodou, dám do toho samozřejmě nějakou papriku, nejlíp trochu aspoň pálivou, já mám rád pálivé věci a pak do toho vlastně hodím teda tu moji, jak jsem říkal, domácí rostlinnou smetanu a stačí to jenom prostě provařit a máte prostě výborný segeďák za chviličku hotovej. Takže to jsou takové ty alternativy na bázi soji. Jak říkám, spousta vegetariánů, veganů jí soji hrozně moc, takže je dobrý si to nějakým způsobem hlídat, kombinovat to prostě s jinýma luštěninama, z toho důvodu, že si myslím, že prostě není úplně jakoby zdravý jíst jeden zdroj ve velkém množství. Pak jsou tady ještě teda alternativy, které jsou na bázi obilovin, což je teda čistý lepek, někomu asi se z toho úplně rozklepou kolena, takový jako koncentrovaný množství. Je to hlavně seitan, který můžete buď koupit ve zdraví výživě, nebo v podstatě jako nejsnáz vyrobitelná, ale paradoxně trochu nejhůř sehnatelná varianta je koupit si práškový lepek a smíchat to s vodou a dostanete vlastně to, co byste získali, pokud byste udělali ten způsob číslo 3, který je, že si vezmete kilo mouky, půl kila vody, smícháte to dohromady, necháte to trošku spojit a pak to dáte. Ideálně já používám, že vemu velký hrnec, na to dám cedník, naliju do toho vodu, pomačkávám to a ona ta voda, teda do té vody se pomalu vlastně vyplavuje ten škrob, což je přesně vaším cílem. Dostat z toho jakoby ten škrob a zůstane vám čistý lepek. Pokud to budete dělat na začátku, tak většinou to dopadne tak, že od toho budete mít celou kuchyň, počítejte s tím, ale zase výroba tohohle sejtanu je velice levná, pokud máte jakoby chuť si s tím takhle pohrát. Tak, když dostanete tu hmotu vlastně, tak je dobrý nějakým způsobem uvařit. Vaří se většinou tak hodinku, je do toho dobrý dát potom třeba nějakou zeleninu, zase prostě sojovku, zeleninový bujon, prostě sůl, mořský řasy podle toho, co máte rádi. Naopak tady při vaření toho sejtanu, tak už se doporučuje tu vodu nevylívat a naopak ji využít, protože tam jako nadýmavé látky nejsou. A co se s tím dá potom dělat, už je hodně na vaší fantazii, jo, má to samozřejmě to trošku takovou obilnou chuť, ale zase dá se to pokrájet na nudličky, hodíte si to do číny, naložíte to do papriky, uděláte si z toho guláš. Když budete mít takovýhle plátky, hodíte to do nějaký pikantní marinády, uděláte si to jakoby na grilu anebo prostě na pánvičce. Jo, toho využití je velká řada. Pak vlastně už jaksi specializovaný výrobek na bázi seitanů je roby, v kterém je ještě pár přidaných věcí, dobarvuje se to, jsou tam nějaké kličky, přibarvuje se to vlastně červenou řepou, ale jinak to využití je prostě podobné, dá se koupit i několik vlastně jako už hotovek, mají různé karbenátky, myslím, že to mají také v mletý variantě nebo nudličky, ale stačí, když si koupíte potom vlastně ty plátky třeba a pokrajíte si to. Jo. Co se týče potom třeba z ekonomického hlediska, tak vím, že roby se dá sehnat jako i ve velkých baleních. Měl jsem jednou, dokonce se dá domluvit přímo s výrobcem, že vám to přivezou domů, když máte třeba velký mražák, ale u mě na kurzu byla paní, která říkala, že si to objednala, přivezli to v 5 hodin ráno a zbudili celý barák a od té doby si radši kupujete ty malý balení ve zdraví výživě. Tak potom už méně rozšířené je klaso, mě teda přiznám se ani moc nechutná a mám takový pocit, že to už je takový trošku underground, že jako v těch zdravých výživách ani jako není až tolik vidět, jo, ale dá se prostě taky využít spíš ne jako surovina, ale jsou z něj potom nějaký hotový výrobky. Tak, já tady vždycky to zmáčknu a ono to pak přeskáče dál. Tak, tuky, co je potřeba vědět o tucích? Já se tady teda trošku napiju, protože už mě vyschlo hrdlo. Jo, tak já nevím, jak to dělám, ale vždycky to tady mi tak hrozně přeskáče. Tak, co je dobré vědět o tucích? Spousta lidí řeší bílkoviny, ale netuší, že vlastně tuky jsou taky esenciální. To znamená, určitý tuky my potřebujeme vlastně přijímat v jídle, aby naše tělo nějakým způsobem dobře prosperovalo. Tuky se skládají z takzvaných esenciálních mastných kyselin a když si čtete takový ty návody, co by teda veganci měl hlídat, tak kromě B12 tam skoro jako druhou, třetí věc narazíte na to, že by si měl hlídat omega-3 mastné kyseliny. Co to jsou omega-3 mastné kyseliny? Trošku málo teorie. Jo, tady v této tabulce můžete vidět, že ty mastné kyseliny se dělí na takzvaně nenasycené a nasycené. A ty nenasycené se potom ještě jakoby dělí dál z chemického hlediska. Já jsem na to nebyl nikdy moc chytrej teda na chemii, ale jsou to takzvaně mononenasycené a polynenasycené a ty se dělí na omega-3 a omega-6. Jo, tady možná tohle vám přijde asi takový trošku šílený to, co teďka říkám, ale tady je to na tom vlastně krásně vidět. Jo, tady vždycky vidíte ty jednotlivý druhy tuků a vidíte... teda těch masných kyselin a tady vidíte třeba různý tuky a vidíte, jak je to tam zastoupený. Jo, a ta důležitá věc, kterou si možná můžete všimnout, jakoby i tady na té zjednodušené grafice, je to, že většina těch šestek, to jsou ty modrý, tak v té stravě je zastoupená mnohem víc, než potom tady ty oranžové trojky. Ale podle vlastně jako naše tělo v ideálním případě by je mělo přijímat v nějaké rovnováze, nebo řekněme 2:1 prospěch těch vlastně šestek ku těm trojkám. Ty šestky jsou víceméně ve většině oříšků, hodně velké množství vlastně i různých semínek a z toho principu je dobrý zaměřit se vlastně na ty trojky, protože ty vám vlastně skoro nikdy, ty šestky vám málo kdy budou chybět, jo? To se prakticky nestává, naopak se říká, že třeba jakoby v České republice je ten poměr dost často třeba 20:1 a principiálně je to takový, že ty omega-6 jsou spíš jako prozánětlivý, zatímco ty omega-3 jsou protizánětlivý, jo? Takže spousta různých problémů chronických, které máme v těle, můžou mimo jiné souviset právě třeba i s tímhletím. Takže ten hlavní princip je hlídat si ty omega-3, dívat se prostě, přemýšlet nad tím, co si do jídelníčku dávám, abych je tam měl. Jo, nejlepším lokálním zdrojem tak je lněný semínko. Lněný semínko má jednu takovou trošku nepraktickou věc, že má velice tvrdou slupku, takže jak už jsem tady říkal, když ho pořádně nerozkoušete, projde vaším travicím traktem panensky neposkvrněné. Takže je potřeba buď ho dobře rozkousat, nebo ho rozdrtit, namlít. Nevýhoda obecně tady těch omega-3 je, že to jsou tuky, které jsou jako velice tepelně nestabilní, takže většinou je potřeba s nima opatrně nakládat. On taky lněný tuk se říká, že pokud si chcete koupit vlastně lněný olej, tak byste se ho měli kupovat rovnou, jenom že ho mají někde v lednici, v malinký lahvičce, přinete si ho domů, dáte si ho zase do ledničky, protože on žlukne a měl by se spotřebovat do 1 měsíce, takže je to trošku problematické. Dalším výborným zdrojem je konopný semínko, takže jak jsem říkal, já pokud si dělám rostlinný mlíka, tak jako nejvíc z nich je zastoupený právě mlíko z konopných semínek. Relativně dobrý zdroj je i řepka, ne protože by byl v tom nějaký úplně rekordman, ale teoreticky ten poměr je tam takový trošku ideální. Potom vlašské ořechy, jo? Těch se třeba loni urodilo hrozně moc, což je jako skvělý, takže vlašské ořechy doporučuji. Vlašské ořechy jsou třeba skvělý, když si dáte vlašské ořechy, namočíte si je, dáte si do nich sušený rajčata, rozmixujete si to a máte úplně parádní, jako když si někdo dělá boloňskou omáčku na špagety a dává do toho sojový granulát, tak je to většinou takový nic moc, jo? Ale když to uděláte tímhletím způsobem, bude to dobrý. Akorát pozor, je to teda docela jako hutný. To je tamhle třeba pro Honzu Millera za rok, kterýho zdravím, který si může jakoby dovolit při těch svých 2 metrech, jo? Ale asi to není úplně nic pro děvčata, který si hlídají váhu. Dalším zdrojem jsou chia semínka, tady si možná dovolím takovou ještě poznámku, ty jsou dneska takový z mýho pohledu trochu vyhypovaný, třeba ve srovnání jako s lněným semínkem mají prakticky úplně jakoby stejné vlastnosti a spousta veganů a dneska naštěstí díky bohu spousta normálních lidí řeší palmový olej, ale problematický je, že jako palmový olej, jakoby cokoliv, co se bude produkovat v nějakém velkém množství, tak teoreticky může mít prostě problém, řekněme, environmentální, nebo se to může dotknout zvířat nebo lidí. Jo, a já jsem se třeba doslechl o tom, že díky tomu, že vlastně západní svět dneska hrozně vyžaduje ty chia semínka, takže to začíná chybět vlastně místním lidem, protože oni rostou jenom v určitých oblastech a prostě ta produkce jako má svoje limity. Jo, takže Není to jenom o tom, jak někdo palmový tuk je prostě hroznej a všechny ostatní věci jsou OK. Jo, je dobrý prostě nějakým způsobem kriticky uvažovat o tom, že když se tady zmizí palmový tuk a nahradí ho kokosový tuk, tak pravděpodobně za 5 let možná budeme řešit to, že se prostě někde kácí pralesy proto, aby se tam mohla zase jako pěstovat kokosový palmy. Jo, tak je ten taková malá poznámka bokem. Tak, ještě jenom v rychlosti tady jako dopovím ty ostatní příběhy. Zmínil jsem tady ten škaredej palmový tuk a zmínil jsem kokosový tuk. To jsou tuky, které jsou vlastně zajímavé v tom, že v rostlinné říši jsou to ty takzvané nasycené tuky. Jo, většina nasycených tuků jinak jsou ty živočišné. Zajímavý na tom je ten fakt, že nasycené tuky jsou velice tepelně stabilní. To je jakoby skvělý právě na to, aby se na nich třeba dělala ta teplá kuchyně. Jo, proto taky vlastně ten palmový olej je ve všech těch bramburkách a podobných věcech, protože to v tom prostě smaží. Zajímavý na tom je, že mezi těma dvěma zdrojem má je ze zdravotního hlediska docela velký rozdíl, zatímco kokosový tuk je velice přínosný, mimo jiné má antibakteriální účinky, používá se třeba i, když máte vlastně jakoby kvasinky, jeho použití jako hodně široké i prostě třeba v kosmetice, dají se s tím čistit zuby a spousta dalších využití, tak právě ten palmový tuk nějak moc zdravý není a samozřejmě tam ten velký ekologický problém, proto se taky většina lidí jemu vyhýbá. Tak to asi jen tak v rychlosti. Tady z toho, co jsem ještě řekl a z té teorie vlastně těch omega-3, omega-6 vychází jedna věc. A sice na čem vlastně vařit a smažit. Jo? Protože takovým největším rekordmanem v zastoupení těch omega-6 mastných kyselin je slunečnicový olej. A pokud vy třeba dost často doma vaříte, využíváte ten slunečnicový olej, tak dostanete zase jako velikánské množství těch omega-6, který musíte prostě vyvážit tím druhým zdrojem. Jo. Takže principiálně není dobrý prostě z tohohle důvodu využívat slunečnicový olej jako nějaký primární zdroj, na kterým prostě vaříte. Naopak je tam dobrý zaměřit na ty tuky, které jsou buď neutrální, anebo který mají aspoň trošku nějak vyvážený ten poměr těch omega-6, omega-3. Takže úplně nejlepším, jak jsem před chvilkou říkal, na tepelnou úpravu je dobrý kokosový tuk z toho důvodu, že je velice tepelně stabilní, tím pádem ho nepřepálíte a tím pádem z toho nedostanete ze zdravýho ten nezdravý tuk. Jo? Jsou občas lidi, narazím na to, no mámo, děláme si dneska jakoby doma řízky, tak aby byly aspoň zdravější, smažíme si to na panenském virgin oleji, jo? Tak to je úplně jako super, protože to jako přepálíte a pak to bude ještě dvakrát tak nezdravý, kromě toho jakoby řízku. Tak, nejlepší je, pokud z takových těch běžných olejů využívat řepkový olej. Jak jsem říkal, ten má ten poměr tak akorát vyvážený. Jo, samozřejmě ten řepkový olej většinou musí být teda jako rafinovaný, není to až taková úplně pecka, ale pokud tady tenhle ten princip, o kterém jsem mluvil, vemete za svůj, tak je dobrý se zaměřit na něj. Případně olivový olej z pokrutin. Olivový olej je vlastně jakoby, jak jste viděli v té tabulce předtím, vlastně ten mononasycený, znamená, že vlastně jakoby do tohohle našeho problému nějak nevstupuje, protože je v něm, tak říkajíc, neutrální, nicméně ten z pokrutin už vlastně není zas tak kvalitní, zatímco vlastně do těch salátů, jak mám ho tady napsaný i dole do salátů, tak tam je jakoby fajnovej, tak vlastně na to smažení prostě ten virgin nepatří. Jo, je to tak dobrý maximálně do nějaké italské kuchyně, kdy to hodíte na pánev a za 2 minuty to dáváte pryč, ale pokud byste na tom smažili, tak ho prostě přepálíte, nebude to ze zdravotního hlediska příliš OK. Takže tohle jsou vlastně takový 3 ideální tuky z mýho pohledu, z mojí zkušenosti, na kterých je dobrý připravovat prostě teplou kuchyni. Co se týče studené kuchyně, tak tam jednoznačně patří za studená lisované oleje. Když jsem ukazoval tu tabulku předtím, tak ono z toho vyplynulo, že prakticky každý tuk má trochu jiný složení vlastně těch mastných kyselin a z toho důvodu je taky dobrý mít doma těch tuků třeba vícero, těch olejů na přípravu třeba těch různých marinát a na přípravu vlastně těch salátů. Já určitě doporučuji konopný olej, lněný tady mám, ale jak jsem říkal, ten je relativně problematický z toho důvodu, že hodně rychle žlukne. A určitě vám můžu doplnit, a teď nevím, jestli se mi to podaří vyslovit, ale je to ostropeřcový olej, jo, který je dobrý třeba v tomhletom období. Možná víte, že ostropestřec je vlastně takový jako hezký bodlák a vlastně ten tuk z něj obsahuje spoustu prospěšných látek vlastně pro játra. Takže zrovna teďka přirozeně naše tělo je nastartováno na takovou tu jarní detoxikaci, takže mu můžete zapomoct právě tím, že si do salátu koupíte olej z ostropeřce mariánského, který ani není ani kdo ví jak drahej a je docela hodnej, mimochodem. Tak. Něco málo o sacharidech. Co je zase dobrý vědět? Asi znáte termín glykemický index, což vlastně u sacharidových potravin znamená, jak kterou potravinu, když sníte, tak jak rychle vám vyletí krevní cukr. Čím rychlejc vyletí, tím víc je to problematický. Problém třeba dnešní Ameriky je v tom, že si dáte prostě koblihu, zapijete tou kolou a vám ten glykemický index nebo ten cukr v té krvi takhle jakoby kolísá a pak je vám 45 a máte prostě zaděláno na cukrovku díky tomuhle principu. Možná jste někdo viděli film Food Matters, nebo nevím teď, jestli to bylo Food Matters anebo Food Inc., kde je vlastně jakoby rodina mexických přistěhovalců, jejichž vlastně jakoby táta živitel té rodiny vlastně má cukrovku, zhoršuje se mu zrak a vlastně rodina díky tamnímu zdravotnímu systému dává téměř všechny peníze na léky pro svýho tátu, ale vlastně stravuje se v takových těch prostě šitových fast foodech z toho důvodu, že je to prostě levnější. Tam dochází vlastně k takové paradoxní situaci, kdy oni jdou spolu do supermarketu a vidí, že tam třeba hlávka brokolice stojí $1.50, zatímco prostě za $1 už mají jakoby meničko v tom fast foodu. Jo? A je to jakoby velký průšvih. Proto si myslím, že taky v Americe dneska spousta lidí řeší to veganství, ale je to jako primárně z těch zdravotních důvodů a díky tomu, že vlastně ten jejich zdravotnický systém je nastavený, takže to není jako u nás, když lidi nadávají na to, že musí zaplatit 30 Kč, ale prostě lékař se jim věnuje. Tak, že zpátky k glykemickému indexu, z toho, co jsem řekl, víceméně vyplývá, že je dobrý zaměřit se na potraviny, které mají ten glykemický index prostě nižší. Když to má nižší glykemický index, tak většinou ten vzestup té hladiny toho krevního cukru je pomalejší a tím pádem zůstanete dlouho nasycený. Jo, takže principiálně vlastně jako můžete sníst úplně stejný jako kalorie, ale budete de facto jako deal city, což je vlastně jako její hlavní cíl, pokud teda si aspoň trošku chcete, řekněme, nějak jako udržet váhu. Vidíte, že já jsem takový jako zakulacený vegan, rozhodně nejsem ten, jak se říká, 50 kg prostě zelený a vyhublej. Tak, co je dobrý, vlastně jakoby takovým tím základním principem, když vlastně ten glykemický index chcete zpomalit, tak je to, že tam musí být hodně vlákniny. Hodně vlákniny nebo třeba bílkovina, tuk, jo, ty vám tu sacharidovou potravinu zpomalí. A jinak je dobrý samozřejmě zaměřit se na celistvé potraviny, to znamená jakoby celozrnné. Tak, z tohohle principu mimo jiné vyplývá, že ovoce není příliš dobrý odšťavovat samostatný a když si koupíte vlastně džus, tak to je takový akorát jakoby, vlastně jakoby cukr s vitamínama. Jo, vlastně bude mít ten glykemický index jako hodně vysoký, je to lepší asi než nějaký junk food, ale není to úplně ideální. Takže já z tohoto principu většinou ovoce butím v celku, anebo si dělám smoothies a odšťavňuju jenom zeleninu. Protože ta zelenina, ona kořenová zelenina mezi náma má relativně taky docela dost sacharidů, takže vám taky trošku ten krevní cukr vylítne, ale není to tak hrozný. Tak, jak s těma sacharidama, což jsou všechno takový ty prostě obiloviny, takový ty přílohové věci, jak s nimi jako nakládat třeba i v průběhu dne. Ráno prostě to tělo je nastavené na to, že potom po té noci potřebuje jakoby nakopnout, potřebuje těch sacharidů hodně, v tu chvíli je taky umí jakoby skvěle pálit, takže prostě proto taky většina klasických snídaní jsou nějaký prostě ovoce, kaše, myslik. Když řeknu zase nějaký tip, který já využívám, tak si dělám to, že vlastně vezmu třeba mák, rozmixuju si ho, hodím do toho jeden banán, dám do toho trošku vody a zaliju si tím pokrájený jabka. Jo? Dělám si vlastně nějakou kaši, že jako když sním samotný jabka, tak většinou ty, on se říká, že jako jabka jsou super, když chcete zhubnout, že vlastně jako když sníte jabko, tak spíš přijmete jakoby záporné kalorie, protože vlastně, jo, kdo máte vyzkoušený, když sníte 4 jabka, tak máte prostě za chvíli hrozný hlad. Takže proto si tam většinou z toho důvodu, když mám sladký jabka, tak si tam udělám vlastně nějakouhle kaši, jo, a různě si to obměňu, hodím tam třeba buráky, hodím tam banány, jo, případně někdy třeba trošku mám třeba konopný protein, jenom aby jsem trochu vyvážil to složení, aby to bylo tak jako tak nějak eňo-ňuňo. Během dne je potom dobrý těch sacharidů ubývat. Jo? Ten většinou jakoby na oběd je to tělo nastavené ještě dobře, takže tam si můžete dát nějakou štědrou přílohu, ale odpoledne už je dobrý těch sacharidů jakoby ubývat. Rozhodně není jako moc dobrý jíst ovoce třeba večer. Já mám za sebou i období, kdy jsem zkoušel roztravu, dal jsem si prostě v 9 večer jakoby 2 jabka a byly 2 v noci a ještě jsem nemohl usnout, jo? Protože mě to hrozně jako nabudilo. Jo? Jsou to prostě jakoby cukry, ono je prostě dobrý večer to tělo už tak trochu 2, 3, 4 hodinky připravovat na to, že půjde spát a není dobrý ho moc jako stimulovat nějakýma cukrama. Takže je dobrý potom ubírat vlastně přílohy, přidávat tam jakoby víc zeleniny, dají se využít, já jsem zkoušel chvíli i jako vegan paleo, kdo jste slyšeli o paleo stravě, jo, takže jsem si dělal třeba, když už potom bylo podzim a bylo jako relativně hodně lokální zeleniny, tak jsem si dělal třeba kaši z květáků, dělal jsem si kaši z brokolice, prostě jsem trochu povařil, rozmixoval a využíval jsem to místo vlastně jakoby těch klasických kaší, který třeba z brambor, který má jako relativně hodně právě jakoby těch sacharidů a není to jakoby dobrý. No, takže takhle nějak takový základní princip, jak vlastně s těma sacharidama nakládat. Tak, teď jsem to zmáčkal a zase se nic nestalo, pak to přeskočí rychle. Kde je tady to zařízení, kam mám tohle směřovat, jo? Aha, tak to už bude, možná už příště budu vědět. Tak, něco málo o těch smoothies, když jsem je zmínil. Já se většinou dělám tady tyhle takzvaný green smoothies, které jsou založené na základním principu toho, že listová zelenina je skvělým zdrojem, jak i bílkovin, akorát tím, jak je v tom hodně vody, tak vlastně jako v té sušině té bílkoviny je relativně hodně, ale jako v té zelenině celkově na objem až zas tolik ne. Ale listová zelenina je super, že neobsahuje skoro žádný sacharidy, tak tím pádem je neutrální a listovou zeleninu je skoro jediná potravina, kterou můžete jíst s čímkoliv a nikdy vám to prostě nebude kvasit. Takže ten princip využívám v těch vlastně green smoothies, dám tam nějaký sladký ovoce, dám tam prostě nějakou listovou zeleninu, jo, tím pádem, jak už jsem říkal, zpomalím zase u toho ovoce ten glykemický index, díl jsem s tím jako nasycený. Potom, když je třeba zima, tak do toho šupnu kousek zázvoru, nasypu do toho skořici, dám prostě do toho nějaký takový ty zahřívací potraviny, právě aby mě to neochlazovalo příliš, protože já když jsem zkoušel roztravu, teďka jsem teda zrovna se k ní zase vrátil po dlouhý době, tak to bylo prostě někdy v únoru, jo, vypil jsem prostě smutíčko a 2 hodiny jsem musel dělat kliky, oblíst si prostě takový ty prostě tlustý ponožky od babičky, protože ono je to jako v radiátoru, že jo, ten prostě, když se rozehře, tak je potom dlouho teplej, protože je v tom voda na nejvyšší měrnou teplnou kapacitu, když to takhle využijete s tělem a prostě nalijete do sebe něco studeného v době, kdy je zima, tak prostě tomu tělu dá hrozně moc zabrat, než to tělo zase jakoby zahřeje. Jo, ale z podobného principu, když jste na horách a přijdete na chatu a dáte si tam prostě horký čaj, 0,5 litru horkého čaje, tak vás to zahřeje během chviličky. Jo, takže to je princip vlastně těch smoothies, co je dobrý vědět. Tím, že je to rozmixovaný, tak spousta lidí má tendenci to smoothie jako okamžitě vypít. Sacharidy se nejvíc tráví v puse a je potřeba je hodně dobře proslinit, jo? Jinak vám můžete potom jako mít problémy s nadýmáním z těch smoothies. Takže je dobrý každý třeba ten doušek tak trochu jako poválet po té puse, trošku jako proslinit a pak teprve polknout. Jo? On se tím i zahřeje na tu teplotu těla, je to ideální. Ze stejného proto vlastně se i doporučuje hodně kousat, je to hlavně z toho důvodu, aby se vlastně ty sacharidy hodně dobře proslinili, ono se z toho stane potom už kromě těch, jakože tam už tolik nejsou zastoupeny ty jednotlivé složky toho jídla, ale je to vlastně nějaká taková trošku neutrální trávenina, kterou pak to tělo naše umí velice dobře zpracovat. No, takže jako nejideálnější na smoothie jsou banány, ale není to jako lokální potravina, taky není to jako úplně OK. Z těch, co u nás roste, tak jsou nejlepší hrušky, jabka. Problematický trochu je, že pokud to chcete mít opravdu smooth, to hladký, tak prostě potřebujete většinou trošku nějaký lepší mixer, jo? Jinak to bude takový trošku zrnitější, což teda jako až za stolik nevadí, ale kvůli ten pocit. No, takže smoothies, pokud to neděláte, doporučuji přidávat si do toho nějakou listovou zeleninu. Teďka je jaro, bude skvělý, bude růst jakoby spousta plevelů, jednak se to dá i dohledat na internetu, ale třeba vím, že na Učme se, což je tady tenhle server, přes který já dělám kurzy, tak tam bývají i kurzy, jako že vás někdo veme na výlet do přírody a ukáže vám, které ty rostliny jsou. Je to mnohem lepší, než když se díváte na obrázek v Google, jak vypadá třeba ptačinec žabinec. Jo. Ptačinec žabinec je mimochodem jako úplně skvělý plevel, který roste skoro všude. Já když jsem byl, jak jsem říkal, moje máma je vášnivá zahrádkářka a ona to vlastně jako vytrhávala, protože ten plevel. A já jsem říkal, víš, ale v tom je víc jako vitamínů, než u spousty těch věcí, které tady prostě pěstuješ, tak mi to dej. A já jsem prostě jako mi sněd prostě ten plevel, zatímco zbytek rodiny prostě jedl ty věci, které na té zahrádce vyrostly. Jo? Zaměřte se na to. Tačně žabinec je úplně boží, má takovou sladkou chuť, mě to trochu připomíná jako ty malý nakládaný kukuřičky. Jo? Je velice dobrý třeba i do salátů. Spousta těch plevelů jsou tak dobrý, když si to šupnete jakoby třeba do smoothies, ale samostatně ta chuť jako není kdo ví jaká. Jo? Nebo třeba z těch, co se dají dát do smoothies, tak třeba ježiš, teď mám úplně okno, vypadl mi ten název svízel přítula, je to taková ta rostlina, kterou když jdete do přírody, jak se vám lepí na kalhoty, jo, tak ta, když je mladinka, tak je třeba do těch smoothies taky dobrá. Teďka bude růst medvědí česnek, jo, to je takový jako smoothies pro hardkoráře, jo, protože je to jako pálivý, jako prase s prominutím. Tak tolik o smoothies a zase tady zápasím s technikou. Tak a prozrazuju tady, co mám ještě na vás připraveno. Tak, co se týče ošťavňování, tak já ještě vždycky říkám, i třeba co se týče kopie mixeru, napsal jsem jako na svůj web článek o tom, jakože když chcete začínat, tak nepotřebujete mít hnedka nějaký Vitamix za 17 000, jo, a udělal jsem z toho vlastně jako fanklub prostě lidí, kteří mají doma Vitamix a pořád jako píšou, že se jim ta investice vyplatila. Ale ten princip je prostě takovej, co se týče tady těch přístrojů. Já říkám, když chcete začít fotit a nemáte žádné zkušenosti, jak si taky nebudete prostě kupovat zrcadlovku za 50 000. Jo, pořiďte si třeba něco šikovnějšího, ale neříkám, že šunt, něco, jak se říká, hezký poměr cena výkon. Nechte si poradit, případně třeba podle D-testu, tam se dají najít jako opravdu takový ty mixéry, který fakt jako porážejí, takový ty Philipse prostě za 4-5 000 a stojí třeba 1500. Já mám třeba starou dobrou etu, mám už ji 3 roky, dělám na ní každý den, jako funguje výborně, udělám na ní třeba hoříškový máslo, akorát je potřeba ho nechat prostě ten mixer chvíli odpočinout. To je takovej ten, jak já říkám, svatý grál mnohých jako veganů, vegetariánů, že dělají prostě hoříškový máslo a uperou, prostě uvařej si na tom ten mixer. Jo, je třeba být trpělivý a nechat tomu prostě trochu nějaký čas. Tak, co se týče odšťavňování, tak těch odšťavňovačů je několik druhů, takový ty nejlevnější jsou většinou odstředivkový. Ty odstředivkový jsou právě jako nejlepší na takový ty levný lokální druhy zelení, které u nás rostou prostě na takový jakoby ty mrkve, červený řepy, celéry, petržele, tak na to vlastně takový ty nejlevnější odstředivkový odšťavňovače jsou dobrý. Takže pokud chcete začít odšťavňovat, tak doporučuji začít vlastně jako tímhletím. Ono to potom ani nestojí majlant, jo, když potom budete v zimě odšťavňovat špenát, budete mít 100 takového frťana a dáte za to prostě 100. Tak to není jako úplně dobrý kauf, nehledě na to, že ten špenát v zimě byl asi vyrost někde jako ve Španělsku v Almérii a nevidělo to prostě hlínu ani z rychlíku. Co se týče odšťavňování, tam je dobrý, že se vlastně dá zkombinovat více druhů třeba té zeleniny dohromady, tam není problém vlastně jakoby s těma, u toho trávení, díky tomu, že to vlastně jako vodnatý, s těma různýma kombinacema, takže tam je naopak docela záhodno zkombinovat třeba více druhů dohromady. podle různých jakoby teorií odšťavňování je docela fajn, vidíte to tady na tom obrázku, tak se tam dává třeba 1, 2 nějaký kyselý jabka. Jo, jinak není dobrý kombinovat ovoce, zeleninu dohromady, ale u těch ty kyselý jabka jsou jakoby dobrý, když to potřebujete osladit. Jo, ona třeba červená řepa, mrkev, jako všechno je to v podstatě sladký, takže ta šťáva bude dobrá. A pokud vám prostě ta šťáva nebude chutná, tak ji nebudete pít. No, největší problém odšťavňování je většinou v tom, že si lidi koupí jako super drahej odšťavňovač a mají ho 2 roky někde už schovaný v kredenci, většinou kvůli tomu, že s tím samozřejmě hrozně práce to potom jakoby umít. Jo. To je, vnímám, že taková největší nevýhoda toho odšťavňování, ale třeba teďka na jaře zase jakoby dobrý tomu tělo pomoct při nějaké jakoby takový ty přirozený detoxikaci, kdy se jakoby čistí po té zimě, tak je dobrý třeba těma šťávama tomu tělu pomoct. Doporučuji, kdo jste neviděli, výborný film Tlustý, nemocný a téměř mrtvý. Taková reality show o chlapíkovi, který jezdí po Americe vlastně s odšťavňovačem v kufru auta a potkává se s těma opravdovejma Američanama, co mají těch 120 kg a říká jim o tom, jako, že by byli prostě zdravější a oni mu říkají, hele chlape, co bych dělal s 10 rokama navíc. Jo? Je to trochu takový paradox, že tam je opravdu spousta lidí přesvědčena o tom, že asi v 55 jako umřou a prostě nedá se s tím nic dělat. Jo? Doporučuji fakt, na rozdíl od většiny dokumentů, tenhle je i docela dost vtipnej a takový dobrý na koukání. Jo, takže nebojte se smíchat víc těch věcí dohromady, doporučuji tam dát třeba malý kousek zázvoru, třeba 1 stroužek česneku a opravdu málo cibule. Jedna ze skvělých věcí a i zároveň jako levných a lokálních na odšťavňování je zelí. Zelí má velice dobrý jako očistný účinky, ono je to vždycky cítit, ono má, když to odšťavníte, tak má takovou přirozeně nasládlou chuť, ale jakmile už to jde do toho těla, tak vás to otřepe, aspoň mě teda jo, a mám zkušenost i několik dalších lidí. Takže spíš asi doporučuji jako smoothies. Vnímám, když si člověk pořídí z těch přístrojů mixer, tak ten se dá využít na spoustu věcí, na smoothies, můžete si z toho dělat právě takový ty polevy na ty jabka, jak jsem říkal, můžete si v tom udělat oříškový máslo, rostlinný mlíka, takže to šikovnější, ten odšťavňovač beru jako takový přístroj číslo 2, když jste trošku pokročilejší. No, tak zase tam. Tak, co se týče superfoods, mám to tady jenom spousta lidí, kteří vlastně třeba se k veganství dostala přes hardcore a přes takový jakoby DIY filozofii, tak většinou jakoby superfoods říká, že je to jako velký biznis a člověk jako to nepotřebuje. Já uznávám, že okolo superfoods je dneska velikánský biznis, nicméně, když se podíváte na různý srovnávací studie, které poukazují na to, že vlastně třeba dneska v té zelenině je jenom třeba 30%, 40% jakoby těch vitamínů, které jsou takový ty tabulkový, kde všude jako vidíte. Jo, díky intenzivnímu zemědělství je ta půda neuvěřitelně oslabená a pokud nemáte opravdu vlastní zahrádku, kde jako víte, že prostě střídáte plodiny, že to jako kvalitně hnojíte, tak se může stát, že pokud chodíte nakupovat tu zeleninu, tak už tam zdaleka těch látek tolik není a proto si myslím, že třeba minimálně jako v zimě je dobrý na nějaký ty superfoods se zaměřit. Jo, kdo jste ještě ten termín neslyšeli, divil bych se, pokud by tady někdo takový byl, ale jenom řeknu, superfood se říká většinou potravinám, které mají vysoké zastoupení minerálů, vitamínů a dalších prospěšných látek. Jo, dají se zařadit do několika skupin, prvně jsou to vlastně jako ty zelené potraviny, což jsou jednak vlastně odšťavněné výhonky, třeba mladý ječmen, potom jsou to vlastně mořský řasy, chlorela a spirulina, spirulina je tady jakoby sinice, zatímco vlastně ty šťávy mají spíš takový jako hodně pozbuzující, nabuzující charakter, tak třeba chlorela je naopak jako taková potravina, která se využívá, když chcete to tělo jakoby očistit, takže třeba teďka je zase jako ideální stav na to nějakým způsobem konzumovat. Pak jsou to dost často bobulové plody, tam je jako skvělý, že spousta těchto jako skvělých rostlin roste i u nás v přírodě, jo, jsou to všechny borůvky, maliny, ostrožiny, jo, ale měly by to být takový, který prostě si opravdu přinesete z lesa, ne takový ty vyšlechtěný, který máte na zahrádce. Pokud si na té zahrádce nehlídáte tu půdu, tak tam zase těch potravin nebude tolik, zatímco když si představíte les, tak to je prostě uzavřený ekosystém. Jo, tam prostě co vyroste, spadne, zetleje, takže tam vlastně jako nic neodchází, zatímco na těch zahrádkách my to prostě jako sníme, spláchne se to a teče to kanalizací až někam prostě do moře, kde prostě tyhle ty cenné látky jakoby prostě jsou, jak už je prostě jako lidstvo nikdy nevyužijeme. Pak jsou tam třeba různý ty zahřívací potraviny, jako je třeba kurkuma, zázvor a potom jsou to vlastně takový ty tukový plody, jak jsem říkal, tady už jako zmiňovaný třeba jakoby chia semínka nebo vlastně třeba nepražený kakao, kterým se říká, že je největší antidepresant na světě, takže pokud s tím máte problém, konzumujte ho ve velkém množství. Tak, zase jsem udělal, jak jsem tady tak nešikovně otočený, tak jsem zase udělal tady, tak ještě se pomalu budeme blížit do finále, vypadá to, že to dokonce stihnu za tu hodinu. Tak ještě nějaký takový jako fígly, pár nějakých takových rad. Tak jak už jsem říkal, na to zahušťování využívám třeba lahůdkové droždí, skvělý na zahušťování je lněné semínko, to je opravdu nejlepší zahušťovač na světě, když ho pomelete, šupnete si prostě lžičku pomletého lněného semínka třeba do nějakého jako guláše, jo, když prostě to hodíte gulášový polívky, jak máte guláš, jo, protože to úplně jako krásně naváže tu vodu během chviličky. Tak, docela šikovný je agar, kdo neznáte, agar je mořská řasa, která je vlastně rostlinnou alternativou želatiny, která je živočišného původu, což ne úplně každý si uvědomuje, když si dává třeba takový ty žužu gumový medvídky. Agar je výborný v tom, že se dá udělat na slano i na sladko, takže si z toho prostě můžete udělat třeba nějaký želé na buchtu, ale jinak se dá využít i na slano, můžete si udělat aspik, já třeba rád dělám houbovou tlačenku, že do toho vlastně jakoby šupnu moje nejoblíbenější houby shiitake, dám do toho třeba nastrouhám trošku uzenýho tofu na hrubo a prostě dám do toho ten agar. Jo, ten agar buď se dá koupit jakoby ještě v celku, ale ideálnější praktické balení je prostě takový malý pytlíček, který najdete ve zdravých výživách, v kterém je asi 10 gramů, což stačí zhruba na 1 litr vlastně toho nálevu, z kterého potom jako můžete udělat tu tlačenku anebo to želé na buchtu. Jo, ale dá se to použít, i když sleduju takový ty různý domácí pokusy o výrobu veganských sýrů, tak aby to stuhlo, tak se tam ten agar dá taky použít, aby to mělo prostě nějakou trošku formu, pokud nechcete mít jenom něco, co si mažete jen tak jako na chleba. Tak, dalším takovým fíglem, a ten už jsem tady tak trošku jako zmiňoval v trochu jiné podobě, je červená čočka. Jak už jsem říkal, je jako na ní skvělé to, že se rozvaří velice rychle, takže když chcete udělat nějaké jídlo a chtěli byste ho zahustit a nechcete používat mouku, tak je dobrý si dát do vedlejšího kastrolku prostě trochu ty červené čočky, zalít to vodou, za 10 minut to máte uvařený, vemete tyčový mixér, prostě mixnete to, zalijete to do toho jídla, který chcete prostě zahustit a máte vystaráno. Jo, můžete si to udělat i do zásoby, když máte takový ty boxíky, které jsou na mražení ledu, tak se do nich můžete vlastně jakoby kostky nechat právě trošku ty červený čočky a když potom vaříte, tak jenom skočíte do mražáku, vyloupnete z toho 3 ty kostky, hodíte je do toho, no vám to zase jako pěkně zhoustne. Jo, takže to je další z fíglů. Co já hodně používám, tak je nastrouhanou cuketu na zahušťování v době, teda když je cuket jako hodně a nestojí úplnej majland, jako když třeba teďka v zimě. Cuketa se mi osvědčila nejvíc tím, že je taková vodnatá, že má neutrální chuť, tak ji vlastně jako nastrouhám do toho jídla a ono prostě během 10 minut se tak jakoby krásně v tom rozpadne, ale to jídlo je takový jako lehký. Jo, samozřejmě používají se různý fígle, někdo tam nastrouhá jiný druh zeleniny, brambory a tak dál. Já mám prostě nejoblíbenější cuketu. Tak, takhle. Pár ještě takových rad na závěr. Spousta těch potravin je drahej, hlavně z toho důvodu, že si to všechno musíte kupovat v takových těch pytlíčkách, ve kterých je 100 gramů. Jo, to není jako úplně ideální, takže je dobrý. Ideálně, co tady mám, takový bod číslo 2, najděte si zpřízněné duše ve svém okolí a spojte se dohromady. Teďka jeden můj kamarád chtěl si pořídit oříšky za velkou obchodní cenu a protože má ičo, tak jako napsal pár svým kamarádům a stalo se mu to, že nakonec se všichni zapojili v tak velkém množství, že mu do práce přivezli 400 kg oříšků a rozinek, jo, a všem psal, ať si proto rychle přijdou, nebo ho vyhodí z práce. Jo, takže já jsem si taky, stalo mě to 15 stovek, ale přivezl jsem si fakt asi nevím, asi 8 kilo, jo, a mám prostě 2 kila goji a takových, a ty ceny pak jako... Je to super, že to není na úkor kvality. Jo. Tím, že si to koupíte ve velkém množství, tak prostě můžete to mít třeba v biokvalitě, ale ta cena je prostě vždycky, když všechno koupíte jako ve velkém, tak to samozřejmě jako vyjde levnějc. Takže doporučuji, jsou tu možnosti ideálně najít si lidi okolo sebe, koupit si potom třeba právě ten velký pytel, navážit to a rozdělit si to a můžete tak, zejména jako u těch oříšků, který prostě za poslední 2 roky fakt zdvojnásobili svoji cenu. Tak, další takový jako fígl, uvařte víc a skladujte si to v lednici. Pokud máte teda větší kapacitu lednice a máte ji jako puštěnou, tak se dá využít to, že prostě když chcete uvařit si cizrnu, tak si prostě rovnou uvařím jakoby kilo cizrny a prostě jednou si z toho udělám humus, po druhý si z toho prostě to udělám jako na paprice, po třetí si z toho udělám polívku, po čtvrtý to rozmixuju, jak už jsem říkal, s datlem a udělám si z toho takovou jakoby chalvu. Jo, těch možností je docela hodně. Jo, občas třeba, co se týče toho humusu, tak ještě zase takový jako fígl, ten humus se nemusíte vždycky dělat jako nutně, jenom z cizrny, dá se využít i fazole, když do toho dáte tu tahiny, zase můžete mít jako různý chutě, trošku si pohrát s nějakým jako dochucením. Když jsem potom vysvětlil ten princip jako třeba, když k té večeři chcete mít sacharidů, tak vlastně si nedělám ten humus, jako že si ho namažu třeba na chleba, ale naopak si udělám jako ten humus jako to hlavní jídlo a k tomu jim tu zeleninu. Jo? To znamená, najím se toho humusu, ale vlastně už tam jako nemám ty sacharidy, tak z toho zase můžu takhle krásně vybruslit. Tak. Taková rada trošku nakonec, ověřujte si informace. Řeknu vám, podrobte to, co jsem vám teďka říkal, svýmu vlastnímu selskému rozumu, vlastnímu kritickému myšlení. Tím, jak já sleduju různé veganské skupiny, třeba na Facebooku, tak se tam objevuje spousta blábolů, dneska každý může mít blog a vždycky jako někdo tam jenom napíše prostě nějakou smyšlenou, neozdrojovanou informaci, pustí to a spousta lidí jako prostě tupí ovce, to jakoby sdílej a vydávají to, jo, to je ta alternativa, kterou prostě všichni nám tady jako lžou. Jo, takže určitě doporučuji ověřovat si informace z vícero zdrojů. Bohužel dneska i prostě těch zdrojů už musí být podle mě tak jako 10, aby se člověk dobral něčemu. Jo, on je to takový jako krásný, jako třeba ve filmu Knoflíkáři, kdy tam sedí vlastně Honza Hubert s Pavlem Zajíčkem a říká, jo, dneska je to prostě takový, že ke každé informaci najdete nějakou informaci opačnou. Jo. Tak je to trochu problematický, jo, on se taky říká takovej ten for, americký vědci zjistili, že lidé věří všemu, co američtí vědci zjistili. Jo, takže prosím... na ty věci, které vám dorazí, aplikujte nějaký svůj zdravý rozum a zkuste se ptát prostě lidí, kteří jsou třeba zkušenější v tom veganství, aby vám řekli, co je dobrý, dívat se na prostě zdroje, který stojí za to sledovat. Tak a ještě takový malý tady z opáknutí, na co si dát pozor. Už jsem zmiňoval omega-3 mastné kyseliny. Veganská věc, kterou je potřeba si hlídat, číslo 1, tak je vitamin B12. Můžu vám říct, sám patřím k těm lidem, kteří to na začátku podcenili, pak jsem měl jakoby záškuby, paranoidní stavy, špatně jsem spal. Není to nic, jako co je potřeba vyzkoušet. Určitě doporučuji prostě hlídat si tu B12. Ono se říká, že vám vystačí na 2 až 5 let. Mně třeba došla jako relativně hodně, protože mám třeba špatnou vstřebatelnost jakoby B vitamínů obecně. Další věcí, co se týče B12, tak prostě jak na to vyzrát, potraviny, které jsou obohacované, ale tam jako uhlídat si to není tak úplně šikovný. Ideální způsob je prostě dát si jako tabletku. Jo? Není to prostě úplně, spousta lidí nechce prostě polikat tabletky, ale podle současných prostě výzkumů není zatím prokázáno, že prostě rostlinní zdroje jsou dostatečný. Tak, co se týče vápníku, tak tam je celá řada zdrojů. Prostě dobrým zdrojem vápníku je třeba mák, mandle, sezám, spousta právě jako listový zeleniny, pokud člověk nějakým způsobem přirozeně má tu stravu jakoby pestrou a trochu jako ví, v čem je toho vápníku nějak vícero, tak si myslím, že by nemusel mít až zas tak velký problém. Moje taková vlastní teorie, upozorňuji, vlastní teorie, subjektivní názor, je, že prostě lidi, kteří třeba se stravují tak, že vlastně jako jedí víc té zásadotvorné stravy, to znamená jedí hodně ovoce, zeleniny, přirozených potravin, nespracovaných, nepříliš tepelně upravených, tak většinou vlastně přijímají hodně té zásadotvorné potravy a díky tomu třeba vápníků a dalších takových těch zásadotvorných minerálů nepotřebují prostě přijímat tolik. Jo, ono zase jako ty výzkumy jsou prostě dělaný dost často na člověku, který se stravuje nějakým způsobem konvenčně, takže ty tabulkové hodnoty, ale říkám, je to jenom můj názor, nemusí úplně sedět, nejsem prostě lékař ani vědecký pracovník, je to jenom můj názor. Tak, dalším vitamínem, který občas může být trošku problematický, je vitamin D. Asi víte, že vitamin D si naše tělo umí syntetizovat vlastně ze slunečního záření, ale když je potom dlouhý období, kdy sluníčko moc nesvítí nebo kdy v našich zeměpisných šířkách chodíme zahalený, takže to moc to nevyrobí, řeknu to hezky lidsky, tak je dobrý se vlastně jako taky zaměřit, ale je v relativně jako dozrostlinných zdrojích. Já třeba na to vlastně využívám VEG 1, což je vlastně multivitamin, který je navržený, vyráběný speciálně pro britskou Vegan Society, takže ten jako využívám a tam je právě B12, to je hlavní důvod, proč vlastně to vyráběný. Pak je tam pár dalších věcí, jako právě třeba selen, jod, a mimo jiné právě i vitamin D právě na to zimní období, ale to spíše jako z preventivních důvodů. Tak poslední věc, co může občas chybět, tak je železo. Železo víceméně dost veganů mívá nižší hladinu železa bez toho, že by vlastně pocitovali nějaké jako velké problémy třeba s tím, že jsou víc unavenější nebo že mají problém s chudokrevností. Železo je relativně dost zastoupený třeba v čočce a v dalších jakoby luštěninách, semínkách, oříšcích. Jeden takový jakoby zdroj, který využívám já, který mi šmakuje, tak jsou vlastně vločky dulse, který má jako hodně velký zastoupení. Jo, tam toho železa je opravdu hodně, na druhou stranu je potřeba si samozřejmě říct, že když si tam jako nasypu z toho pytlíku jako do salátu těch vloček, tak samozřejmě to jsou jakoby 2 gramy, jo. Takže když je tam prostě třeba, nevím, když plácnu teďka od oka hodnota 30%, tak je to samozřejmě jenom z těch 2 gramů, takže to není zas až tak úplně závratný množství. Ale ty vločky dulse jsou jako třeba skvělý, že na rozdíl od většiny jiných těch mořských řas, tak se vlastně dají jíst tak jako přímo syrový, že já si je většinou nasypu do salátu, na spodek, když si udělám nějaký dressing, tak než se prokoušu jakoby k tomu spodku salátu, což trvá většinou tak půl hodiny, tak ono už to zase jako krásně prostě nabobtná a pochutnám si na nich. Tak, blížíme se k závěru, mám tady jen takový pár jakoby typů mých vlastních. Co se týče knížek, tak já doporučuji k přečtení určitě Vegana v kondici a knížku, která má trošku jako takový zrádnej název Bláznivá sexy dieta. Jo, ale obě dvě ty knížky jsou vlastně primárně nejsou o veganství, ale jak jsem říkal, já moc nemám rád kuchařky a mám naopak rád jako knížky, které mě tak trošku odhalí ty souvislosti, ty principy a tím pádem v obou dvou těchto knížkách mně přijde, že ty principy, jak to spolu zapadá, tak tam jsou krásně vysvětlený. Jo. Vegan v kondici je spíš pro kluky, Bláznivá sexy dieta je spíš jako pro holky, jo. Ale je to knížka, která je jako neuvěřitelně čtivá. Napsala to americká herečka, modelka Chris Carr, který bylo asi 31, když zjistila, že má rakovinu a začala prostě jakoby řešit ty věci a v podstatě zjistila, že jako stejně prostě jakoby veganská strava a tak jako napůl třeba syrová a napůl prostě vařená, tak je stejně jakoby nejideálnější, jo. Ale má tam úplně takový krásný přirovnání třeba, jak kombinovat potraviny, když prostě tak tam vysvětluje na principu, jo, taky byste nedali prostě svoji jako nejlepší krékovou podprsenku jako do pračky prostě se zašpiněnejma riflema jako svýho starýho s prominutím, jo. Je tam jako na takových krásných principech jako vysvětluje, jak to funguje, takže to prostě pochopí úplně každý. Takže tyhle dvě knížky. Tady jako těch kuchařek teďka v poslední době vyšlo jako relativně hodně. Veganské pochoutky byly jakoby fajn v tom, že to jsou od německého kuchaře, takže je nám to jako relativně blízké. Jo. Spousta těch přeložených knížek tam má takový ty potraviny, které prostě tady u nás jako nedají příliš sehnat, takže na to jsou potom jako skvělý prostě internetový zdroje, weby a blogy a taky prostě facebookové skupiny, tam je prostě ty inspirace relativně hodně. Jo. I když některý lidi už tam dneska spíš postou nějaký vtipný obrázky než recepty, tak pořád se víceméně s trochu trpělivosti vyplatí tam být a ty zdroje sledovat. Tak, Tak, tady jsme na posledním slajdu, tady je něco ještě, jenom nějaký můj web, Vegmania, můžete mě sledovat na Facebooku, nedávám tam skoro moje články, dávám tam teda hodně jakoby články z jiných blogů, snažím se tam každý den něco dávat, protože sám jsem příliš se mi nedaří články produkovat, kdyby se tady byl někdo, kdo by se chtěl zapojit a pomoct mi, tak budu velice rád, tady jsou kontakty, na kterých se mi můžete ozvat. Tak, tak jsem to vypovídal, tak teď prosím prostor pro vaše dotazy. To bylo tak vyčerpávající, že žádnej není. Tak prosím. Mluvil o těch 8 esenciálních aminokyselinách, mě by zajímalo, jestli víte, který ty potraviny, ty obnoviny a ty uštěny, jak by mám snít, aby jich nebylo všech 8. Jestli víte, způsob tak. Jo, já tady jenom mám instrukci zopakovat otázku, tak aby to bylo i na videu. Takže který potraviny si vybrat, tak aby v nich bylo dohromady všech těch 8 esenciálních aminokyselin. Jo, principiálně je to tak, že vlastně jako v luštěninách chybí ta jedna a v obilovinách chybí ta jedna. Jo, to znamená, je možné to kombinovat prakticky jako jakkoliv. Jo, jako jsou tam samozřejmě nějaké menší rozdíly, ale principiálně jde o to, že prostě když si dám, já nevím, fazole s chlebem, tak je to prostě jako vyřešený. Tak, další odvážlivec, který se nebojí zeptat. Super, děkuju. Prosím. Klíčení, jestli je lepší klíčit v uzavřené nebo otevřené nádoby. Tak já zopakuju otázku, jestli je lepší klíčit v uzavřené nebo otevřené nádobě, tak moje zkušenost je asi taková, když je to uzavřený, tak je tam trochu takový jako lepší mikroklima, jo, protože principiálně je, když to člověk vyplachuje, tak vlastně tam vlhkost zůstává jenom na povrchu těch semínek a když to mám otevřený, tak mi to jako asi spíš jakoby dřív oschne, to znamená, může se to jakoby zastavit, jo, takže myslím si, že když je to přikrytý, tak je to malinko lepší, protože tam to mikroklima, ta jakoby vlhkost, jo, ale z mojí zkušenosti je to tak jako plus minus stejný, ale prostě někdy ty semínka, které jsou vlastně jako v neuzavřené nádobě, tak bývají takový oschlejší. Kolik máme? Jo. Tak protože těch dotazů nebylo tolik, tak prostor pro poslední ještě. Ten skoro nikdy nepadne. Tak teďka se přihlásily 2 ruce, tak já zkusím v rychlosti oba 2, tak jestli můžu poprosit. Že vlastně ta plnou pravou toho kokosového oleje se z něho vlastně stávat ten palmový, jakoby stejně škodlivý jak ten palmový. Tak já zopakuju otázku, jestli se teplnou úpravou z kokosového oleje stává jakoby škodlivý jako palmový. Jo, není to tak. Jo, vlastně On má trošku, i když jsou to jako nasycený mastný kyseliny, jak má trošku jako jiný složení a zvládne relativně jako vysoké teploty a právě díky tomu jinému složení hodně sportovců třeba využívá kokosový olej jakoby zdroj energie, jo. Zatímco třeba u toho palmáče, u jiných vlastně tuků, to tělo prvně musí nějak jako přeměnit na v játrech vlastně na tu energii nějak pracně, tak vlastně u toho kokosového tuku dochází k tomu, že to vlastně takový jako rychlý palivo, jo. Ale jinak rozhodně bych se nebál těch úprav. To, co možná ještě neřekl, když jsem tady říkal ty figly, tak samozřejmě kokosový tuk má tu dobrou vlastnost, že je vlastně při běžné pokojové teplotě tuhej, takže se využívá vlastně třeba ten princip, když si chcete udělat nějaký krém, tak ho vlastně nahřejete, pokud by měl být raw, tak ho nahřejete jenom trošku, rozmixujete prostě nějaký ovoce, smícháte to dohromady a strčíte to do ledničky a vám to zase jako hezky stuhne. Tak ještě tam byl jeden dotaz. Ano, jak se vyrábí oříškové máslo? Oříškové máslo se vyrábí tak, že se prostě rozemelo oříšky do té doby, než se z toho stane máslo. Jo, ale principiálně mám to vyzkoušený tak, že je dobrý to vlastně jako mít co nejdýl zasucha. Jo, spousta lidí do toho nalije nalije vlastně jako olej, ale v tu chvíli se vlastně jako to špatně mixuje, protože prostě když je to suchý, tak vlastně to pořád naráží na ty nože, zatímco když je to vlhký, tak to vlastně většinou ty nože tak jako trochu obteče. Jo, to je stejný trochu podobný princip, co jsem tady nestačil už říct, když si potom jako mixuju ty rostlinný mlíka, tak většinou právě na začátku tam nedávám skoro žádnou vodu a udělám si z toho takovou pastu. Je to z toho důvodu, že prostě principem gravitace to pořád jako vlastně jakoby je v kontaktu s těma nožema, zatímco když tam máte hodně vody, tak to prostě mixujete 2x až 3x tolik. Jo, ale ten princip je takovej u toho oříškového másla, že prostě dám to tam a mixuju to a ono v určitý chvíli to prostě začne skapalnět, jo? Akorát je potřeba prostě vydržet a z mojí zkušenosti opravdu dobrý, ono je to prostě mouka, vypadá to, že je to úplně suchý, ale prostě v určitou chvíli to začne prostě skapalnět a stává se z toho právě to máslo. Jo? Hodně záleží na tom, jak má člověk výkonný mixér, jak jsem říkal, je dobrý být trpělivý a neodvařit si na tom ten mixér, ale takový jako pro ty jako začátky doporučuji to vyzkoušet třeba jakoby fakt z arašídu. Jo, tam to jde jako relativně rychle, anebo oříškový máslo je v podstatě domácí tahiny. To znamená, jak jsem tady říkal, ten princip, když vyrábím ten sezamezán, nasypu do toho vlastně, dám do toho mixéru ty semínka, rozmixuje a ono už jako relativně rychle se z toho stává vlastně, že se začínají tak jako spojovat dohromady a relativně rychle se z toho stává vlastně jakoby ta tahini pasta, což je vlastně nějaký druh oříškového másla. Tak jo, tak já vám moc děkuju za pozornost, držím vám palce ve veganství, užívejte si tady Vegan Fest a mějte se prima.